Montana. Jaká to krásná země. Sebranko, vítejte zpátky. Vítejte zpátky v tomhle poklidným, krásným poledni posledního dne. Protože stejně jako Alfa a Omega, i tenhle příběh má svůj konec. A my jsme mu nebezpečně blízko. 593 metrů. 593 metrů je ta poslední cesta, kterou je potřeba ujít. A nikoho jinýho než tohohle ušáka bych ani po svém boku nechtěl. A víte co? Dost možná to skončí v slzách. Co si budeme nalhávat? Celou tuhle dobu šance nehrály zrovna v náš prospěch. Ale víte co? Já jakožto ucho té povinnosti nevzdám. Protože jsou některé věci, které se strpět nemůžou. Tak co, ušáku? Jsi připravený? Protože já teda absolutně ne. Ale víš co? Povinnost volá. Pojďme na to. Tak jo, pojďme na to. Týde, jedu si pro tebe. Zdravíčko, pane. A nejspíš máš všechny výhody. A jak říkám, dost možná to i skončí v oných slzách. Ale já jakožto, že ucho jsem, tak jako ucho i skončím. Je hezký mít ale aspoň pěkný počasí tady. Když už nám to nevyšlo v té zóně, tak musím říct, že tyhle líbezný kouty Montány jsou jedna radost. Josefovy pozemky. Je to skoro až nereálný pocit. Protože cesta to byla dlouhá. Jo, tady mě to definitivně povědomí. Tady mě to je povědomí víc než dost. A musím říct, že to vypadá poněkud jinak, jednak za dne. Ale druhý rák má to taky jiný dádech. Když vám ze všech světových stran naštvaný kultisti neřvou do uší. Týde! Přišel jsem si pro tebe! When the lamb broke the fifth seal, I saw under the altar the souls of the martyrs, slain because of the word of God. You made martyrs of my family, and I am prepared to do the same to yours. God is watching us, and he will judge us on what we choose in this moment. I told you that we were living in a world on the brink, where every slight, every injustice, where every choice reveals our sin. Myslím, že ty seš ten poslední, kdo by měl mluvit o nějaký nespravedlnosti. Where have those sins led you? Your friends have been taken and tortured. And it's your fault. Countless people have been killed, and it is your fault. The world
is on fire and it's your fault. Was it worth it? Was it? When are you gonna realize to co se stalo? The problem cannot be solved with a bullet. Protože ty si myslíš. When you first came here, I gave you the choice to walk away. Jseš nějaký boží mesiáš. You chose not to. In the face of God, I'm making you that offer one last time. Ale co, svede boží mesiáš? You take your friends. You leave me my flock. Proti někomu, kdo víru nezná. A to neříkám, že víru neznám. To říkám, že ucho víru nezná. You're fucking insane. Is he? We never should have been here in the first place. You know what to do, Rook. Tak to doufám, že si tuhle podívanou užije. Jufzefe Sýde, jménem zákona tě zatýkám. Every slime. Every injustice. And every choice reveals our sin. John was wrong. Your sin is not wrath. So you'd rather watch the world suffer and burn than swallow your pride. Ah, jako kdyby alkoholik kázal proti alkoholismu. Je úžasný sledovat stělesnění pokrytosti. Jestli si totiž myslíš, že tohle ucho svedeš z jeho cesty, tak mám špek, na který mě můžu skočit. David Hácnová, naše šichta ještě ani zdaleka nekončí. Bože! Poručíku, vzhůru! Zvedněte šerifa! Hácnová v pohodě? Tak pojď ty poloplešatej kreténe! Všichni jsme na tohle čekali dlouho. Já vím, že já jsem čekal dlouho, já vím, že ty jsi čekal dlouho. A víš co? Oba jsme proto měli své vlastní důvody. A lišíme se v tom, že tebe ženou Deliria a mě ctihodná povinnost. Povinnost policejního poručíka, Ježíši Krista na nebesích. Můžeš mě dát šancí, kolik chceš? Čemu ti to je platný, když nestojím ani o jednu z nich? Všichni v pohodě? Šerife, poručíku! Teď to nevzdávejte! Rád vás znovu vidím, padre! Teď bych ocenil, padre, kdybyste mě tuhle laskavost oplatil. Díky, šerife! Stávej, Niku! Stávej, Kim? Ne, Mary? My jsme se už tak dlouho neviděli? Ne. Ty jsi ta šílená ženská! Sorry, aktuálně mě jméno vypadá. Ty jsi Mary. Tak pojďte. Tipný, že to říkáš zrovna ty.
protože kamaráde, já ti něco povím. Jestli má tenhle svět končit, tak si pij, že tě beru sebou. Pohodě, šerife. Všechno dobrý. Vstávej, kamaráde! Nebo kamarádko! Grace, já vím, že my jsme nebyli na stejné notě, co se týče tvý preference pro proletariát a pro buržuazí, ale i ty vstávej. No tak, padré. No tak, ty poručíku, ani nevím, jak se jmenujete. To je ono. Chcete očistnej plamen? Tady máte očistnej plamen. Všichni udržujte dobrou práci. Já vím, že to není lehký. Kor, když nemáte nejmenší ponětí, co se děje, stejně jako já. Zdravíčko, Jazz! Já vím, máš ráda kafe na černo. Oh bože, hacnula! Vy máte teda taky pěkně tuhý kuřínek. Kurku! Tracy! Teďka není čas na to se válet! Mary, to samý platí pro tebe, dělej! Kurku? Já vím, že jsi strašný lempl, ale prosím tě! A padre, koukám, že vy se z ní začínáte poučovat! A nejsem si jistý, že to je úplně dobře! Díky! Absolutně netuším, kdo seš, ale... jakákoliv pomoc je teďka těžce vážená. Tak jo, šerife, no tak. Nenechávejte mě v tom samotného. Teď vy víte, šerife, že tohle přece není naše první rodeo. Dost možná to je naše poslední rodeo. Pojď, Tracy. Ale definitivně není to první. Nápodobně, Josefe, nápodobně. Stávej, Grace. Tvoji ostrou mušku teďka, tak trošku potřebujeme. Ne, díky. Jak můžeš zachránit někoho, kdo o spásu netouží? Kdo o ní nestojí? Seventh seal. There was silence in heaven. And the seven angels before God were given seven trumpets. And there were noises, thunderings, lightnings, and an earthquake. Joseph Seed, you're under arrest. And I heard a great voice from the temple say to the angels, go your ways and pour from the vials the wrath of God upon the earth. It is finished, child. Jestli to tak má být. Tak budíš. Oh my god. Protože klidně si zpívej ty svoje ukolébavky. Ale já ti povím jedno. Nic bych neudělal jinak. A každý z těch tří parchantů bych klidně odkrábloval znova. Jdeme. Dělejte! Tak jo,
musím vám říct, že tohle celoživotní dobrodružství bylo v skutku poněkud krátký. Ale bylo mě ctí. Jestli to má v slzách skončit, a kaj to v slzách skončí. Ať znova bude hůř, věřte mě. Bože! Takže jestli si myslíte, že tohle je špatný, aj nevěste, že tohle nevěstí nic dobrýho, ani na chvíle nadcházející. Kriste, pane! Oh, i kdybych měl jít údolím stínů smrti, ničeho zlýho se bát nebudu. Neboť ty se mnou jsi, tvůj prut a hůl tvá. Já vím, ale ten strom je aktuálně moje nejmenší starost. Jestli jste se nevšimli, tak svět právě kolem nás končí. Šerife, bylo mě ctí. Hacnová, bylo mě ctí. Poručíku, i s váma mě bylo ctí. A Josefe, ty sežer ten největší pytel čuráků na celičkém světě! Bože! Já myslím, že tak trošku už pozdě je. Díky za všechno, staříku. Atomovou válku? Dle těch varovných signálů? Tak tohle je ten tvůj konec, jo? It means the world has been cleansed by God's righteous fire. Most of all, it means I was right. I rozbitý hodiny mají pravdu dvakrát denně, kamaráde. The world as we know it is over. I waited so long. I waited so long for the prophecy that God whispered in my ear to be fulfilled. I prepared my family for this moment. Jakou rodinu? Žádná už ti nezbývá. And you took them from me. A udělal bych to znova. I should kill you for what you've done. Jen do toho. Jen do toho. But you're all I have left now. You're my family. Lákavá nabídka. And when the world is ready to be born anew, we will step into the light. I am your father. And you are my child. And together we will march to Eden's gate. Ty nejseš otec.
Jsi jenom mrzák. Jsi jenom ubohej mrzák. To si nedokáže vážit vlastní rodiny. Jsi jenom mrzák, kvůli kterýmu jeho vlastní rodina pochcípá. Což to za otce? S každým slovem míň a míň litu všeho, co jsem udělal. Bože. Ale je těžký odepřít, že tohle nebyl depresivní konec. Ale jak říkám, nějaký lidi prostě zastavit je třeba. A víte co? Je potřeba do toho dát všechno. A stejně jako v životě. Někdy do toho můžete dát všechno. A i tak to nestačí. Tak to prostě chodí. Ale víte co? Já jsem jenom jedno ucho. A přijdou další. I přesto, že... Osud ucha, teda... Nechtěl bych být v jeho kůži. Tak i tak si myslím, že do vosího hnízda jsme bodli víc než adekvátně. Ačkoliv to možná skončilo v atomových hřibech a na úpatí onoho ohněm smeteného světa, tak i tak bych nic neudělal jinak. Far Cry 5 byla OK. V mnoho ohledech se mě líbila. Prostředí bylo úžasný. Líbil se mě systém společníků. Tak v mnoho ohledech se mě taky nelíbila. Nelíbilo se mě, jak se rozhodli pro tichýho protagonistu. Chápu, že to je proti... Teda, že to je kvůli koopu. Ale jedna věc, co tahle hra potřebuje, je postavu, která dokáže Seedovým říct, jaký strašný kidy jim z těch držek lítaj. Nelíbí se mi, jak jsou řešený příběhový mise. Původně se mě to líbilo, ale čím víc jsem hrál, tím víc otravnější bylo, když člověk si nemohl vybrat, jak chce začít, ale kdy hra si sama vybírala, kdy do nich hráče vtrhne. Dává to smysl z příběhového hlediska, což OK, ale je to takový nejednou brdo. Že pokaždý vás někdo omráčí. Pokaždý, nebo téměř pokaždý se ocitnete v nějaký kleci. Že jak zažijete jednu takovou misi, tak jste prakticky zažili všechny, no. A musím říct, že definitivně v prvním ostrově moje potěšení z téhle hry bylo největší. A potom postupně klcalo. Ale teďka ke konci, ty poslední 2-3 epizody zase docela stouplo. A nevím, čím to je. Kdybych byl OK. Docela neinspirovaný. Čekal jsem, že ze Seedovic vytáhnou víc. Vypadá to, přijde mně, že skoro jako kdyby se Far Cry 5 snažilo nemít žádnou pointu. Jako kdyby se snažilo nevypovídat nic o křesťanství, jako kdyby se snažilo nevypovídat nic o tom americkém životě. Jako kdyby nechtělo s sebou nést žádnou zprávu. Což je poněkud divný. Protože na tom 3 a 4 docela stavili. A pro mě 4 definitivně stojí na vrcholu trůnu. Protože vím, že spousta lidí preferuje 3. Ale Far Cry 4 je pro mě onen zlatý medailista. Trošku myslím, že FC 5, ačkoliv jsem se bavil, tak má nevyužitý potenciál. Že spousta věcí šlo udělat líp. Ať už se jednalo právě o přístup k protagonistovi, ať už se jednalo o přístup k Seedovým, ať už se jednalo o motivy, co ta hra rozkoumávala, ať už se jednalo o zbraňový výběr, a tak dále, a tak dále. Ale ve výsledku to není špatná hra, v žádném případě. Je to moje oblíbený Far Cry? Ne, není. Ale nemusí být. Asi nemůžu říct, že jsem od toho nečekal víc, protože to by byla sprostá lež, čekal jsem od toho víc.
ale ve výsledku to byla dobrá zábava. A víte co, pokud se u toho se mnou bavilo aspoň několik z vás, tak já myslím, že to za to stálo. Tohle byla taková trošku stupidnější série. Já ke každý sérii rád přistupuji trošku jinak a tohle definitivně byla taková ujetější záležitost, ale myslím, že to k motivům té hry taky docela sedí, protože Far Cry definitivně není hra, co by se brala vážně. Což je zvláštní, protože mně přijde, že Far Cry 5 se nebrala nijak. Mám z toho takový podivný pocit, jako kdyby sami vývojáři nevěděli, jakým směrem to vzít. Budu nad tím muset zapřemýšlet. Ale každopádně. Alfa Omega. Začátek je konec. A tohle je právě ten konec, vážení. A já bych vám chtěl znovu všem poděkovat. Za to, pokud jste se mnou vydrželi. Protože... životní dobrodružství to bylo krátký. Ale i tak jízda to byla poměrně dlouhá. Ježíš je snad pětiměsíční, což je šílený. Takže pokud jste tady u onoho konce, tak za to díky. Srdečný, upřímný díky. Protože si toho skutečně vážím a nedávám to dost najevo. Tak či onak, ucho, odvedl si sakra dobrou práci. A jsem na tebe hrdej. Jako otec a vlastního syna. Branko, tohle ode mě bude všechno. Budu se těšit v budoucnu zase u nějakého jiného dobrodružství. A do té doby budu doufat, že se budete mít jen a jen co nejlíp. Ještě jednou díky a ahoj. Yeah.